Dámy a pánové, zdraví vás další z mnoha alkoholiků, který se z nějakého důvodu rozhodl natáčet videohry na YouTube. No, zdraví vás u GTAčka, jak už jste si mohli všimnout. U čeho jinýho taky, že? U čeho jinýho? Tak, a co my tu máme? My tu máme HS-ko, vojenské vybavení, OK. Pak tady za 100 ty pohraniční činnosti a pak Franklina. OK. Takže já si myslím, že by nebylo od věci se jít podívat na pohraniční hlídku, nebo jak se to jmenuje. Nechci se mi to číst, vždycky přečtu jenom to první slovo a pak už se na to vykašlu. To jsem nečekal, jsem čekal, že rovnou spadne. Tak, máme tady tu motorečku. Máme tady tu motorečku. Vypneme rádio. Ať nám to YouTube nesmaže, jak s mafiou, co se mi stalo. Že mi smazali jednu epizodu. A pak jsem to musel řešit, nakonec to teda dopadlo dobře, ale stejně. Ale stejně. Tak. Takže dojedeme tam za těma pohraničníma kokotama. Chytneme zas nějaký ty Mexikánce. A pak povalíme na nějakou další misičku. Tak jo, jsme už skoro tady. Já si tady teďka vědu s kratkou. A to tady nemusím objíždět. A uvidíme, co po nás budou chtět tady tyhle parchanti. Jste překvapení, že jdu z druhé strany, co? Borci, to jste nečekali. Ne, čekali. OK. Tak jo. Vypadá to, že tady nejsou. Jsou. To jsem mohl čekat. Mhm, určitě, jo. Genocid i nazvat to jasný, jasný, jasný. Máš něco proti Evropanům, bráko, že ty jsi z Evropy. Co? Kde? Kde? Kde jsou ilegálové? Tak jo, jdem chytit nějaký ilegály, nevím sice jak je viděl, ale OK. Ježíš, tohle auto je fakt hrozný. Ano, mám ji u sebe. Mám ji u sebe, drážko. Někdo na motorce. Ježíši, to zatáčí úplně otřesně. Tak, srazíme pár jelenů. Chytneme nějakýho ilegálního Evropana, tentokrát to není Mexikánec. Ne, neprošlo něho. Dobrý. Pozor, pozor, pozor. Sounds like a real menace. So, what happens to these criminals after you apprehend them? Co, proč to nezasáhlo? Jo, už to zasáhlo, už to zasáhlo. Neveď prosím tě do vody. Neveď prosím tě do vody, ať nechcípneš, bráško. Tak. Ježíš, proč to něho střelil, když byl na zemi? Ano. Zase to je Američan, jo? Zase to je Američan, ale oni si domyslí, že tady ilegálně. Fakt paráda. No běž, prosím. Doufám, že to zvládne vylíst. No pojď. Ježíš, nemotej se. Ještě nejsi ožralej. Já vím, že dvě střely tady spalady. Já to nebudu vyslovovat. Tady z téhle z té zbraně ti dali zabrát, ale nic není na tom, že by se měl motat. Kam si myslíš, že lezeš, hochu? Ježíš, tam mi se ještě pokračuje, jo? OK. Ty na co tady čekáš? Chceš, abych tě zatkul taky? Good work, boys. Now head for the cement factory. Do cementárny. OK. Where are you taking me? This is a kidnapping. Ale není to únos.
Ano, pojedeš zpátky do Mexika. Jasný, ty jsou falešný. Ty jsou falešný. No, co na to řekneš? Nahláš. Ano, určitě. Určitě je velkou hrozbou. Protože je to přece Mexikánec. Tak. A? Někdo nám tu ujíždí. Někdo nám tu ujíždí. Jak můžu mít hvězdičky, když já jsem hlídka? What the fuck? What the fuck, borci? Za to, že jsem srazil tady strážníka. Děláte si mě srandu. Samozřejmě, Mexičani nejsou žádná hrozba, je to jenom tady parodie. Mexičani jsou normální lidi, jako všichni ostatní. Ale tak je, tohle je GTAčko, musí se počítat s tím, že tam bude trochu rasismu. Tak. Ne. Děkuju. Opravdu ti děkuju. Za tohle to přirovnání. Škoda, že nemůžu sejmout nějakou jinší pistoli. Ono tohle má strašně malý dostřel. Takže vy nemůžete dost dobře zasáhnout. Já už to vidím, že to zas poseru. Sej mi ho. Já jsem fakt levej. No to nic nedělá. Dobrý, už, teď tenhle. Dobrý, máme to. Asi se to nějak bublo, nebo nevím. Proč ho zase sejmul? What the fuck? Ano, padej. Tohle jsou asi fakt Mexikánci, tohle už není parodie. Tohle už jsou fakt Mexikánci. Tady to auto narazilo do tého motorky. Tak, zajedem pro toho druhýho. Samozřejmě si něčím neprovinili, jsou to pouze podezřelí. Nesražte mi ho, prosím, nesražte mi ho. Za přestupení proti demokracii. Oni mi ho zabijou. Go car, go now. OK, Jesus. Ty vole, ten je takovou skvrnu tady nechal od krve. Jestli nám ho ještě něco sejme, tak je po něm a mi se skončí. A opravdu by se mi to nechtělo opakovat. Jak ta krev je za ním, ty vole. No dobrý. Tak, nastoupíme do auta. Good work, everyone. Thanks for the help, Trevor. You're a fine patriot. On je vykopl. On mi normálně dal ranu. On mi normálně dal ranu, borec. So I just get left here? Ano, Trevor si tu dá víc. 67%. To není špatný. Ježíš, on si nasadil helmu. Ta jeho helm. No, tahle je dobrá. Tak, a my tu dále pak máme, co tu dále máme? Jenom téčko? Jo, téčko tu máme dále. Tak se vrhneme na téčko, no, tož, co nám jinčího zbývá taky, že? Ještě ten konvoj, tak to my se vrhneme na konvoj. Ale on ten konvoj je celkem těžký, no. Ten nevím, jak udělám. Tam po vás jdou potom vojáci. Teď nevím, jak se střelím. Možná u toho několikrát cípru, takže asi to uděláme tak, že vám tady potom střihnu tu finální verzi. Střihnu vám potom tady tu finální verzi toho, jak jsem to zvládl, neboli nezvládl. A už jsou tady. Už
jsou tady, hoši moji. Ty vole, jich tady je. Tak to jsem pěkně v prdeli. Tak já zatím ujedu, nazdar. Jedu do prdele. Mě nezabijete, ujíždím. Já se totiž zabiju sám. Ano, přesně tak. Já se totiž zabiju sám. Tak jo, dámy a pánové, mně se podařilo tady ustřílet tady tenhle konvoj. Počkat, tady ještě jeden. To si děláte ze mě srandu. Snad nechcípnu. To snad ne. Ještě jeden. Ještě dva dokonce. Dobrý. To už by mohlo být v pohodě. Tak. Tady máme konvoj. Zvládl jsem to teda hned na podruhé. Nedělal jsem to na 100krát, jak jsem si myslel. Ne. Vždyť já jsem jim nestřílel do gumy. Takže já teďka pojedu asi 2,5 kilometru s rozstřílenou gumou. Děláte si ze mě srandu? No, to bude fakt paráda. Upřímná parádička, dámy a pánové. Úplně se na to těším. Ale nemělo by to být zas tak zlý, tady se moc natáče nebude. Takže to dojedem. No tož to se dá taky dělat, že? Ale tam vzadu vidím nějakou zatáčku. Jak to nechává na té cestě tu stopu. Ach jo. No, bude tam pěkná rýha. Bude tam pěkná rýha na té cestě. Jsem zvědavý, kdo to bude opravovat a taky kdo to bude platit. Nějací daňoví poplatníci. No, tak ale tak. Trevor, jak už se vyjádřil, k ním nepatří, takže tomu to může být jedno. Ten neplatí daně už 10 let, nebo kolik to říkal. Aspoň vidíme tady svou dráhu, jak jsme jeli. I když ona zmizí, jak pojedeme na zpátek, tady zpomalit, protože jakmile hodíte to auto do smyku, tak už se skoro nikdy nedostanete. Tak. Zaparkujem to tady. Hop. Vystupte z nákladního auta. Ano. Zvládli jsme to. Tak, 70%. Pohodička. Opravdová pohodička, dámy a pánové. No a nám už tu nezbývá nic jinšího, než jít tady na to téčko. Jestli nám teda ještě někdo nezavolá. No už nám, už voláme Lesterovi, tak tady se možná objeví ta mise. Lester the molester, bro. We got ourselves some military hardware. It's parked out back in my office. Okay, Trevor. Super. Trevor, I'll let you know when the score is happening. Keep me in the loop, bud. Paráda. Lester nemůže být nadšenější, dámy a pánové. Lester opravdu nemůže být nadšenější. Tak. Dojedeme tady na to téčko. Tady nám zase někdo něco krade. Na to mi ale kašlem. Další autíčko do sbírky. I když s tím autem musíte vyjet do garáže, aby se uložilo. Ukaž. Jo, máme ho tam. Wow, to jsem já neudělal, to tam samo tak bylo. Můžu vystoupit? Jo, paráda. To by, teďka by to připomnělo tady ten záběr, jak z těch starých GTAček, jak tam vždycky vyjíždíte do těch sprejáren, do Los Santos Custom, aby vám to přebarvili, aby vás přestali honit policajti. Hey, Jimmy, it's your dad. Listen, if you get this, can you on právě lije benzín do kelímku. And Tracy. Please, son. Daddy's been a bad boy. No. You wanna sniff? On dýchá benzín, jak jinak. On prostě dýchá benzín. Já jsem tady prostě chtěl vyprávět o tom, jak je Michael zdrcený z toho, že ty jeho děcka
jsou pryč, samozřejmě i s ženou a on tady prostě dýchá benzín. Gasolina? No. On si tady prostě zabíjí mozkový buňky. Jesus. Mikey, want a beer? Oh, shit, I'm sorry, I don't have any low car. Where'd you two go when you went out, you and your boyfriend? Boyf, co? I don't care. Jo, ten Ron, aha, jo, jasný, jasný. Teďka by úplně se zamyslel, jaký vole boyfriend. A došlo mi, že to je ten Ron teďka. And you feel guilty about it doesn't make you more of a man than me. And you know what, deep down, I know you believe the bullshit. Ano, zase tady ty keci, ty jihátky. And your street philosopher bullshit, that's gotten you real far. Oh yeah, you've achieved perfect balance. Balance? Ano. You've gone. Man, 10 years in the sun, your brain has melted. You say words that have no meaning. Trevorův brain je celkem rozteklej na sračky. Než ten Michaelův. Tuesdays and Thursdays, hookers and sticking up joints, huh? You call me mad? Fuck, compared to you, I'm the sanest motherfucker I know. Yeah, sane. Okay. I am so fucking sane that I should open a fucking mental health clinic. Ty cutsceny jsou fakt dlouhý, takže potom už tak nějak nevíte, co říkat, ale tak to nevadí. Well, that, I like your honesty. Spoke to Franklin. No, a co jsi mu řekl? He hears that his homie's having trouble, right? And he has no problem coming to help. So you're ensuring that. Ano, však on ti zavolal, ale Franklin. Out here, by calling LS and inviting a known accomplice of ours to come out here, what, for a little visit? That. No, jasný. Fucking jasný, no. So typical. You don't even ask about the trouble. You instantly think about yourself. Ale takovej, Michael je takovej narcista. Right. I did do that. Apologize. Omluv se. Co chceš, abych ti políbil, prdel? Might die. Hope you're happy. Hey, I'm coming with you. No. Yes, I am. No. Nothing else to get out of this fucking dump. Have fun, boss. Oh, I'm going, make sure. Tady, Trevorová holka. To zabila. A to zabila dobře. Osm. Ne. So what is Franklin doing for you? Kam jako jedem? Dělá si ta hra za mě prdel? To si děláte ze mě srandu. No, dobře, no. Dobře. Dobrý, už jsem se lekl, ty vole. Už jsem se lekl, že to pojedu. Naštěstí to jede Franklin. Ano, jdeme po nich. Naštěstí mám jenom pronásledovat. Ne. Je zastřelit, i když bych je radši zastřelil. Hav, to je pěkný. To jsou pěkný titulky. Já bych je sejmul, Franklin, ne? Hey man, me and Chop on these bunks. Coming up to WH, north of 2 miles. All right, the O'Neill brothers are coming to us. Dobře. Send one of them anti-tank rockers into your Vespucci condo. When one of your roomies told them that you was gone. Okay, so if you're on the WH, oni tam zapálili. Chtěli to tam zapálit. Good. Me and MT are gonna take the company chopper and meet you there. Company chopper, yes, Michael. To bylo, jak oni zahnuli. Já to si nesrandu. We're taking the chopper and we'll head you off. Deal with these business stealing pricks on the road. Dobře. Takže můžeme zabít? To by bylo fakt dobrý, kdyby jsme mohli. Protože už mě to nebaví je tady pro nás sledovat. Nazdar, borci. To vám patří. A ještě k tomu chytli. Co? Jak to, že to auto nevybuchlo? Mně to vždycky nevybuchne. Jdi na ně, Chope.
co to má za oblečení ten Franklin. No, rychle pryč, nebo nás to zabije. Ne. They ran into the fucking woods, man. I need air support like right fucking now. Jo jo, ale jdeme střílet ze snajprovky. Paráda. Ne, nejdem střílet ze snajprovky. Don't worry. Incoming. Jenom jedeme na letiště. A pak až tam doletíme, tak jdeme střílet ze snajprovky. Incoming. Man, you're all business. Yeah, well, this is kind of important. These men don't like me, and they know we're back in the sandy shore, so... Takže jdem postřílet. Biz Ellie, remember, she ain't mine, she's the company's. Já si myslím, že ani fuj, ani biznisovej, že to někde ukradl. Ale to nevadí. Vrtulníkem jsme tam za chvilku. Takže to je úplně v pohodě. No, protože jsem je postřílel. No, to je pravda. No, protože jsem je postřílel, už ti to říkám. No, přesně tak. Proč jsi tak skeptický, Michaele? Ne, my teďka budeme muset... Přeledě tady ty hory. To je celkem na hovno. Bude muset trochu víc vystoupat. Ano, přesně tak, chudáček Trevor. Tady máme už vyhlížející kroužek ve vzduchu, jak u ponorky. Ten akorát bývá pod vodou, do kterého musíme vletět. Jo, ukradli jsme ho. Haha, on ten vrtulník ukradl. FBI, paráda. Venkovský balíci. Paráda. Tak, zapnem si Night Vision. A podíváme se, kde jsou ti parchanti. Tady to vypadá na jednoho. Tak, někde nějaký další. Tohle třeba oni v GTA Online přidali až za hodně dlouho. Tady jsou všude samý jelení. Já tu nikde žádný jiný nevidím. Zas jelen tady někdo plave. Dobrý. Je po něm. Tady další jelen. Kolik jich bylo? 4. A tady další. Dobrý, je po něm. Tady do nás šulínek střelil bazukou. Chceme Michaela, Michaela chceme, určitě chceme Michaela. Proč se mi to odměřilo? Mně se to odměřilo z ničeho nic. Kde je ten sápek? Tady je. Ne, to je Franklin. Co to je Franklin? Kde je ten cápek? Přepneme zpátky na Franklina. Já ho nevidím. Kde je? To nevadí, Franklin, to zvládneš, to přeplaveš. Tady je ten parchant. No vezmi to AKčko. Už zdrhá. Doběhnem tam za Franklina. Tady jsou všude ti jelínci. Pan mu řekl schoř kokote. A máš to spočítaný. Akorát by mě zajímalo, kde vzal tu bazuku. Ne, my budeme přistávat. Ještě tady s tím vrtulníkem v různým stavu. To zase dopadne. Ty vole, já vůbec neumím lítat s vrtulníkem. Musíte pochopit, že já vůbec s vrtulníkem neumím. Sure,
vrhole. Přistaň normálně, prosím. Dobrý. Nastup. A i s čopem. Tak, paráda. Na letišti už by to snad mělo být víc v pohodě. Na letišti už by to snad mělo být v klidu. No, Trevor tam tu runway trochu vystřílel, víte? Proto je teď naše. Ale jako je to zajímavý, že prostě Trevor je tak, on je vlastně nejbohatší ze všech. A teď je bydlí v té největší díře. Je to dost zajímavý, no. Furt se nevyptávej, Michael. Už to sere Trevora i mě. No, nebo taky možnost je to vyklopit, no. Ale jich je tam jak namrdá, no. Tady ty jména, jak by jmenoval, další parodie na americký venkov. Jak říkám, když si to GTAčko zahrajete v češtině, nebo se na něho podíváte, tady mě na Let's Play v češtině, tak to stojí za to, tam těch vtipů jak najebáno. A to, že jste to nevěděli, může jenom za to, že buď neumíte anglicky, nebo jste nedávali pozor. Paráda. Helping a friend in need. Come on, Chato. Come on. Oh yeah. Taking out some hillbilly crank dealers on a blood feud. That's what I live for. To je dobrý život. Opravdu dobrý život. Paráda, takže Mike jede. Jede zpátky do města. To je určitě dobrý znamení. 63%. Ani špatný, ani dobrý. Ano, můžeme si zakoupit vrtulníky samozřejmě. Ale my, co budeme dělat příště, je to, že uděláme tady tuhle tu poslední misi, tady za tohodle, jak se tomu říká, padáka. No, asi jo. No, padáka to nebude to pravý slovo, ale nechme to tak. A pak... No, co my tu budeme dělat? Ještě pohraniční hlídku tu máme, OK. Nemá tu být ještě ten job náhodou s tou bankou? No, ale Lester říkal, že nám dá vědět, takže to je jedno. No, to je on. OK, sejdem se v laboratoři. No, takže příště dáme ještě ten heist. Paráda. Všechny tyhle ty tři mise se nám hodijou. Takže tohle to bude, dámy a pánové, konec dnešního videjka. Dávejte lajky, odebírejte, sdílejte. Všecko tady tohle to. Děkuju vám všem moc za sledování a já se s váma loučím. Nazdar.